Mějte se krásně, čtěte a zase se vyměňuje dalšího videa. Bla, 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 bla. Ahoj, tady Suzana, vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to zase a opět unboxing. Koho to ještě jako překvapuje, snad asi už jenom mě samotnou. Každopádně sešly se mi tady zase 3 balíčky, tak jsem si řekla, že se tady o ně s váma podělím. Je to teda unboxing knižní lomeno papírenský, protože mi přišly 2 recenzní výtisky plus 1 balíček, který jsem si koupila já, jakožto takový asi předčasný dárek svátku vzhledem k tomu, kolik to stálo, a to je papírenský jako zboží, ale tak usoudila jsem, že když už ho mám jako doma zabalený, že bych ho sem mohla taky takhle nenápadně propašovat. A začneme teda právě papírenským zbožím, tedy balíkem, který jsem si koupila já sama. Vidíte, že je to malinkatý balíček, ale já mám tendenci kupovat si jako malý věci, které jsou dost drahý. Jak to dělám? Tak, tahle malá divná věc je prosím diář, je ze stránky Kašmi Daš. A ano, kupuju si diář prostě v červenci, což nevypadá jako úplně nejchytřejší nápad, nicméně on je nedatovaný, což znamená, že ho vlastně jako celý rok můžu v pohodě užívat. A ten důvod, proč si ho kupuju až teď, je to, že 7 měsíců jsem hledala diář, který prostě bude mít vevnitř všechno, co chci, aby tam bylo. Ještě pořád to není jako úplně perfektní schoda jako s tím, co bych chtěla, aby jak vypadal, protože je hodně malinký, je takový kapesní, což je sice pro někoho jako super, ale pro mě je to spíš nevýhoda. Já bych prostě potřebovala, aby byl ještě jednou tak velký a pak si myslím, že by byl prakticky jako perfektní. Tak a teď už jdeme na tu zábavnější knižní část. Jako první mi dorazil zase jeden pěkně zabalený balíček z Albatros Media, tentokrát se nikde netoulal. A tohle jsou moje jako oblíbené a vaše nejspíš taky balíky, protože se do nich nikdy nemůžu dostat. Už bych se to jednou mohla naučit. Kde mám nůžky? Víc jsem si je před chvíli přinesla. Nůžky, kde jste? Tady jsou. Každopádně je tam to, co mělo být, a to je Kluk mého srdce od Handly Fitzpatrickové. Tohle je takové volné pokračování, respektive spíš spin-off ke knize Můj život u sousedů, kterou myslím, že jsem četla předloni v létě, je to možný? A přesně v tu chvíli jsem si chtěla přečíst tuhletu knížku, která tehdy ještě nevyšla v originále a chybilo jí fakt hodně měsíců, než vyjde v originále. Konečně mám prostě v češtině, držím ji v ruce a fakt se na to strašně těším, protože dobrý romance, a věřím, že tohle dobré romance bude, není nikdy dost. Tak a pak mi dorazil taky jeden recenzní výtisk z nakladatelství Metafora. Tak, balíčky od nakladatelství Metafora nedostávám moc často, takže vidíte, že jako nejsem fakt zvyklá je rozbalovat a opravdu jako už se z toho potím jakože fakt hodně. Každopádně knížka je venku a je to to, co to má být. Je to Vějíř z kosatci od Lauvy Jochrovlandové. Tohle je závěrečný díl, konkrétně 18. ze série historických detektivek se Sanem Ichiro. Tuhle sérii miluju a čtu ji strašně moc let a teď konečně prostě držím v češtině ten poslední díl. Nemůžu tomu prostě uvěřit, že po nějakých asi víc než 10 letech si tu sérii prostě konečně jako dočtu a zjistím, jak to ze všema dopadlo. I když trošku se bojím, protože autorka v posledních dílech hodně přitvrdila, takže si myslím, že jako je docela reálný se obávat o osudy i životy jako některých postav. Oho, a já tak miluju jako happy endy, prosím. Tak to je výsledek dnešního unboxingu, 2 recenzní výtisky, za který moc děkuju a za kterých mám obrovskou radost, plus jeden diář, ze kterým si teda konečně jako půjdu pohrát a trošku si ho nějak jako personalizovat, plus jedna standardně jako udejchaná a spocená Suzana a totální bordel jako v kuchyni. Mějte se krásně, čtěte a zase se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!